Nepochopil jsem ty lyric. Jsou v Praze u auta a to je vše. Je to takový A$AP Rocky, Babuška Boy, ten beat, takový to tum, tum, tum. Dobrý den, dámy a pánové, zde je Kylo. Ahoj. Zde je Horáno. Dnes tu máme opět reakci. Pořád se nám hip-hop a rap v Československu sype ze všech stran. Nezastavuje se. Nezastavuje se. Téměř, jako je zvláštní, že my vlastně ani ty reakce nestíháme. To nejde reagovat na všechno. To by se tady sedělo od rána do večera. To jo, no. To je hustý. Ale zase někdy je týden zase. Jo, jako výjimečně. Ale míň týdnu je jako těch prázdných. Samozřejmě. To jsme chtěli jenom tak podotknout. Dneska teda reagujeme na Shimiho Jo Freestyle. Doufáme, že to je jo. Je to jo, ne? Asi je to jo freestyle. Asi je to jo. Doufáme, že to vyslovujeme správně, protože klasicky nám tam někdo rád opravuje. Ale vysvětlí, jo. Jak se to vyslovuje. Ale my to bereme, my to chápeme. Minule jsem takhle přešlápnul s Jesusem. Mm. Už vím, že se jmenuje Jesus. Já jsem věděl, ale že to je... No tak já jsem věděl, že to je nějaký německý rapper, no. Já jsem ho nikdy pořádně neposlouchal a říkal jsem Xus, mně nedošlo, že to je Jesus, nevadí. Dneska teda reagujeme na Shimiho, album bude taky jo? Jo. Měl by se jmenovat jo, jo. Nevím, kdy budeme vycházet vlastně. To se možná rozvíjeme právě teď. A producent Nuri. Nuri je cool. To je velký překvapení u něho. Velice. Jedeme na to. Jdem. Nebudeme to zdržovat. Jo, bylo tam vlastně napsané, že tam je točený v Praze. Že to bylo 2 a.m. 2 hodiny ráno. V Praze. Takže 2 hodiny ráno v Praze jsme. Ženy farebné jak lajky na sebe Prada bag, fucker můžeš vidět z dálky na nohách Iba Nike, no ne obleka má Nike Mám jean, máme tonic, hader máme plné tašky yeah. Skrýny vysia berovky na sebe Freak, hudy jak Luka, zdravím kurvy Ale v dobrom peď vás lubím své Hlavně nočné tvory, denně fej Být zajímavý, takovej... Ten Playboy Cardi. No jo, je to hodně takovej ten mumble. Ale já si myslím... Nemohu rozumět, no dost. Kdo je podle tebe nejvíc fresh rapper ze Slovenska? Z těch mladých teda, jo, neberu... Asi Shimino. To řekl ty kolaborace s Milion Plus a s 58G. Plus třeba, bychom mohli říct třeba toho, jak se jmenuje, Baby Relax. Potřebuje. Ne... Taomi. Taomi. To úplně neznám, jako tu tvorbu úplně. Ale Shimi se mi teďka zdá, že fakt naskakuje na ten tady tenhle, no na tenhle americký styl hip-hopu a docela to šlape jako i teďka. Zní to fresh, hodně. Co zpívá? Nepochopil jsem ty lyrics. Jakože babe na triku Nigo. A on tomu řekl babe? Bože, špatně stople. Opica. Já jsem furt říkal, že tam řekne babe zatím. Nigo. Kdo neví, kdo je Nigo, návrhář Bape, té značky, co tam je. Teď už je hudebník, že jo? Jo, ale on byl předtím. Jako, ale teď už víc jako mainstream. Jo, tak teďka to album, to bylo, to je cool album, to je hodně cool album. Teď to switchlo úplně. No, to, ten beat úplně, no. Burger Kingu hot, brownie sender vyhulenej Varím track Waterweight, tento track nahrávám o druhej Myslím len poludne a už som niekde v oblohe To sa zrychlilo úplne. Jo. Ale by sa mi toto asi čas, tak jak to zrychlilo. Fakt, jako nečekal jsem, že se to tak promění, ale... No je to takový bubno, jako jak kdyby na ten. Je to takový A$AP Rocky, Babuška Boy, ten beat, takový to
pum, pum, pum. Prostě takový, to mně přijde, že teďka se v rapu a vývo po obecně objevou beaty, který by se jí řekl, že to jako před 10 lety bys nechápal, že na to někdo bude rapovat. Jako. Ale dneska je všechno možné a dneska je svět plný možností. Chtěl jsem říct, že ještě k tomu klipu, ten klip, já chápu, no. Jak je to, je takovej, moc mi k tomu nesedí. Jo, moc, jo, moc basic. Jako fakt, jako, že oni tam jsou v Praze u auta a to je vše. Je to takový, jak, samozřejmě nic proti basic klipům, jo, taky ti to tam trošku, jakože, jo, taky. Je umění udělat basic klip, ale toto zrovna to mi nepřijde, že toto nesedlo, ten klip k tomu. Ale ne, že by byl nějak špatný nebo něco, ale taky jsem si úplně říkal, že ten klip je takový. Já chápu, že je tak špinavý na schvál, ale... Je to až moc podobné. No, taky mi to k tomu až tak nesedí. Možná by mi k tomu seděl umělejší klip, ale chápu, asi nechtěl jako budget vypotřebovat na tohle. Těžko říct. Nemá telefon, mal by se stavit o tretě. Nesedí mi toto třeba k tomu klipu. No, to mi sedí víc, že by ležel v nějaké jiné. Tady mohl podle mě, jako kdybych mohl poradit, jako kdyby bylo na mě, tak já bych třeba to tady zase, tady bych switchnul i jako, jak se to řekne, switchnul bych prostě place, místo. Třeba s nějakým výhledem třeba na spíš v nějakém hotelu, no, nebo něco, že by ležel v posteli, nebo něco takového. To mě tak jako napadlo. Víš, kde to mám tě? No cap. Čep. Jo. Oni jsou v té části Prahy, kde je i section, já nevím, jak se to jmenuje, ale to je tam pod... Nevím, jaká část Prahy to je, to nechci to říkat teď píčovinu, nejsme z Prahy, ale oni jsou kousek u toho, že jo, u Žižkovské věže. Uh-huh. A tam je i section, nebo byl, jednou jsem tam byl, nevím, jestli to tam je doteď, tak proto tam asi jsou. No. Já si myslím, že možná jsou u toho. Ale oni se hodně baví, oni jsem vlastně dělal, že se dost baví. Yes. To řekl, nechci tady vysvětlovat, jako kde já, tak. Jdem. Ještě jednou. Tesa... Ne, jo? Jo? Úplně teď. 10.6. To je pro manáct. 10.6. mimochodem. Dneska jsme dělali zrovna plakát v Přerově v klubu Leguan, bude Supa Session, druhá naše show, takže kdo nás teď sleduje, doraž určitě třeba. Šimi na release party. Jo, Šimi tam bude mít release party, evidentně, ani nám to ještě neřek, ale dobrá náhodička. Každopádně zpátky k tracku. Zas to omlouvá ten klip, že se to jmenuje freestyle. Jo. Že to je... Já, ale jako já nechci zase říkat, že ten klip něco, že bych měl proti, ale... No ne, ale když se tady nesedí mi to tam. Když se tak bavíme a jakoby hodnotíme to, taky mi to nesedí, no. Track. Asi bych to trošku... Nevadí mi ani tady ta scéna, ale v některých částech, když tady switchl flow, on tam má tři flows, ten začátek, pak tady to... Pak tady to, jak tam má ten referén, to opice na triku Nigo a ještě tam má ten, jak jsme se bavili. No to, jak to zrychlil. A minimálně aspoň při jednom bych to switchnul, jako tu scénu, no. Ale to je... A někde ve výtahu, že nevím, co takového. Jo, jako mohlo to být trošku jiný, no. Ale nevadí, track jako baví, věřím tomu, že tohle rozhodně nebude žádný tahon alba, že nás čeká to nejlepší ještě tam, že to tam toto je taková ta klasická nějaká týzovačka. Otvíračka, no. No a ne, že by ten track byl špatný, je dobrý, není to nějaký extra banger. Má to dvě minuty taky, že jo? Cítím to freestyle, že jo? Cítím v tom ten art hlavně, co chápu, co kam Šim jako bude směřovat. Myslím si, že toto bude jeho, je to debutový album. Předtím měl EPčko. Nemá žádný plnohodnotný album, já nevím. Jo,
Ukaž, nebo no, ne. Nejsem si jistý, ale myslím si, že teďka... Minulý rok vydal Kido Life, ale... To bylo EP. To bylo EP. Já nevím, já jsem si jistý. Kido Tape. Myslím si, že tady si řekne o velkou pozornost, jakože teď tady tím albem by mohl fakt pořádně vyrůst. No teď je takový braný na té, nebo mě z mého pohledu... No ne undergroundovej, že je fakt takový to dítko. No. Rapový, ještě. A teď to nemyslím špatně, jo? Jakože... Ten Kido Tape, že jo? To se jmenuje Kido, že? Jo, že je jako s tím milion plus, no. Že jo, že dobrý, že to je takový, je to takový Erling Haaland, takový Mbappé rapu teďka. Oni ho i tak představují, že na těch šel ten dva, takže že, jako... Říkám, takový Haaland slovenskýho rapu, prostě nadějný talent, který teďka uvidíme, co předvede na albu, na to jsem zvědavej. Začíná mě bavit čím dál tím víc, čím. Celkově jako kam to směřuje jako postava, jeho tvorba. No, jo. Je to takový, mě připomíná Lila Yadiho nebo někoho, trošku u nás. Dá se říct. Takovou tou pózou, nebo pózou, ne že by to byla póza, ale... Prezentaci. No, trošku. A i ten hlas. No, zpívaný. Ale to je jako můj subjektivní názor, netvrdím, že to tak jako je, nebo že by to tak musel přijít každý. Že by tak chtěl někam zpět. Jo, že by tak chtěl jako no. Vypadat jak Lil Yadi, to zase no. Už jsme dneska moc opatrní, mě přijde. Dobrý, asi to necháme. Dneska to byla možná kratší reakce, nevím, kolik máme času. Každopádně doufám, že se ti reakce na dnešní track líbila. Zanech like, follow, subscribe a přijď na Supa Session 10.6. Zatím čau. Čau.